Ahoj, zdravím vás z Wellingtonu. Wellington je hlavní město Nového Zélandu, nachází se na úplném jihu severního ostrova a je to takový kulturní centrum celé země. Mělo by tady toho být mnohem víc k vidění než třeba v Aucklandu, takže jsme tady zakotvili na pár dní, aby jsme se tu pořádně porozlídli a taky bychom se trochu odpočinuli od života v autě. Je ta budova za mnou, to je hlavní nádraž. Wellington je údajně největrnější město na celém světě, takže i když máme listopad a za chvilku bude léto, tak je tady docela velká kosa. Tady před náma to je Kubův průliv a tam se jezdí na jižní ostrov, což nás čeká za pár dní. Jednou z největších atrakcí ve Wellingtonu je obrovský muzeum Te Papa, což má být nejlepší muzeum na Novém Zélandu. Je to úplně zadarmo, tak to asi jdeme omrknout. Aspoň se trochu zahřejeme. Je to fakt dobrý muzeum, takový hodně interaktivní a dozvíte se tady spoustu zajímavostí, takže je můžu doporučit. Just know that we're always there. And when you call, we'll answer you and always get you through. Don't matter where you go, 'cause we're always there. Through the fire, through the change, we ain't afraid, gonna be here every day. A když už jsme si vyjeli lanovkou, tak se tady aspoň můžeme podívat po botanické zahradě.
Need someone to trust. We are always there. Set your goals, live your dreams. You can always lean on me. In blue skies of gray, we are always there. And through the fire, through the change, we ain't afraid. Gonna be here every day. We walk the miles, make the space, take the time, never late. We do it right. A protože Wellington je hlavní město Zélandu, tak tady mají parlament. To za mnou, to je Parliament House. A tamhle takhle, to co vypadá jako včelí úl, to se jmenuje Beehive. Tam má kancelář premiérka Jacinda. My jsme teď byli vevnitř na prohlídce, dělají tady tour úplně zadarmo, takže se můžete jít podívat dovnitř, ale fotit se tam nesmí, takže vám z toho nic neukážu. Hlavně pořád strašně fouká, ale vyšli jsme si ještě tady na Mount Victoria, odkud je výhled na celý město. Tady v lese pod Mount Victoria je jedna taková nenápadná filmová lokalita z Pána prstenů. A je to tady ten dílek za mnou. To je z prvního dílu, kde se schovávali hobiti před Nazgûly. A tady ve Wellingtonu je taky studio Veta, což je takový zélandský Hollywood. A právě tady se dělaly veškeré speciální efekty pro Pána prstenů. A pro Hobita, ale taky i pro jiné filmy, jako třeba Avatar, King Kong a ještě spousta dalších. Můžete tady jít na prohlídku asi za $30, ale dá se sem přijít i zadarmo, je tady takový mini muzeum a pouští tady asi 30-minutový dokument o tom, jak to tady všechno probíhá, což nám úplně stačilo. A teď se ještě jedeme podívat na pár míst v okolí Wellingtonu. Just stay.
jsme teď na místě, který se jmenuje Pitangiruja Pinnacles a je to další z lokalit, kde se natáčel Pán prstenů. Konkrétně to byla scéna z Návratu krále, když Aragorn, Legolas a Gimli šli do jeskyně nemrtvých. Tak šli právě tudy. Ať máme ty majáky kompletní, tak potom, co jsme viděli severní, východní a západní cíp severního ostrova, tak jsme si dojeli úplně na ten nejjižnější bod severního ostrova a to je Cape Palliser. A teď už nezbývá nic jiného, než nasednout na trajekt a přejet na jižní ostrov. Takže příští video bude úplně první video z jižáků. Jestli se vám tohle video líbilo, tak zase můžete dát palec nahoru a odebírat tenhle kanál. A uvidíme se příště. Tak čau!